Investoři mají za sebou relativně pohodové léto, akcie šly nahoru, dluhopisy šly nahoru a také komodity. Vydrží tato pozitivní nálada, tento optimismus do dalších měsíců? Já bych asi úplně až tak optimistický nebyl, nebo minimálně ne na všechny ty třídy aktiv. Když bychom šli jednu třídu aktiv po druhé, tak dluhopisy mají za sebou opravdu skvělé období. Ten nárůst třeba českého dluhopisového indexu je za posledních 18 měsíců téměř 15% nebo více než 15%, tak tam se dá říct, že ten potenciál, obzvlášť i s ohledem na současné výnosy státních dluhopisů, je možná z větší části vyčerpaný. Na druhou stranu u těch dluhopisů vždycky zůstává otázkou, jakou máte další alternativu, jakoby tu méně rizikovou alternativu, a s ohledem na to, že výnosy na peněžním trhu se pořád pohybují pod úrovní 1%, tak samozřejmě pořád i ty výnosy státních dluhopisů se splatností třeba kolem 5 let, když se pohybují někde kolem 2 přes 2%, tak pořád oproti tomu 0,7% na instrumentech peněžního trhu, to jsou atraktivní výnosy. A co se týče komodit, to je taková hodně, bych řekl, těžko predikovatelná věc. Podle mě bohužel komoditní trh úplně neodpovídá reálné situaci na trzích komodit, to znamená jakoby reálné ekonomické podstatě, tak jak jsou ty komodity potřebovány, protože ten trh je relativně malý, ty komodity se staly velice atraktivní investiční příležitostí někde před 3-4 lety, když začaly být atraktivní takzvané multi-asset portfolia, to znamená portfolia, které kombinují různé třídy aktiv, nejenom dluhopisy a akcie, ale přidávají k tomu komodity a hedžové fondy a případně třeba real estate, nemovitosti, tak se staly velice atraktivní, ale bohužel ta kapacita trhu komodit není tak velká, aby dokázala absorbovat ty toky peněz, které prostě přešly z akcí do komodit. A samozřejmě tam jsme byli svědky těch šílených bublin někde v roce 2008, ropa za $150 a podobně. Navíc spousta komodit je ještě velice často používána také jako určité zajištění proti výkyvům dolaru. Takže tam podle mě ta realita úplně nebo vývoj cen komodit úplně neodpovídá té ekonomické realitě. Investoři často řeší otázku, jestli jsou akcie drahé nebo levné. Jak je vidíš ty? Tak tuhle otázku já řeším taky, víceméně na denní bázi, a popravdě řečeno nemám na to jasnou odpověď. Určitě bych neřekl, že jsou akcie drahé, a to určitě ne. A na druhou stranu, že by byly nějak jako výrazně podhodnocené, to se podle mě v současné době také říct nedá. A to je ale to absolutní srovnání. A potom máte ještě při oceňování různých investičních příležitostí máte ještě druhou alternativu, a to relativní srovnání oproti ostatním třídám aktiv. A oproti ostatním třídám aktiv, zejména proti dluhopisům, jsou akcie v současné době velice atraktivní, protože když se podíváme na výnos třeba desetiletých státních dluhopisů v Německu nebo v Spojených státech, které se pohybují někde kolem 2%, a oproti tomu vidíme dividendový výnos na akcích, který se běžně pohybuje kolem 4-5%, je spousta firm, které platí dividendy mezi 8, 10 nebo i přes 10%. A to je navíc ještě jenom část toho toku peněz, který jde k těm akcionářům. Tak samozřejmě v tomhle srovnání ty akcie vypadají velice atraktivně.